Čus lidi, vítám vás od dnešního. Chci vám poděkovat za 9 odběratelů. A kámo, já nemám slov. A že bychom nedali dneska ještě 20 odběratelů. Ještě fakt děkuju za 9 odběratelů. Dneska, kámo, snažil jsem vám jako ty mé videa steakem. Jo, to je jedno video se steakem. Jo, vím, že tady to je jedno video má 1000 zhlédnutí. A vím, že to bylo taky blbý, ale fakt děkuju za 3. Fakt vám děkuju za 9 odběratelů. Mám 833 zobrazení, 46 lajků, 11 komentáří a 5 sdílení. Lidi, fakt moc děkuju publikum. Fakt děkuju za 9 odběratelů. Čus a budu se snažit mít aspoň těch 100 000 odběratelů a budu mít aspoň 200 nebo 300 videí, tak čus.